Díky za zhlednutí videa, teďka si řekneme, co jsem dostal za vánoční dárky. Takže jako první jsem dostal tady tenhle chain. Nevím, jestli tenhle chain budu úplně nosit. Jako další jsem dostal tady tenhle hrnek, který tím pádem budu vyměňovat tady za tenhle, který jsem měl doteď. Nechápu, proč by tohle někoho zajímalo, ale proč ne. Jako další jsem dostal tady tyhle bezdrátový sluchátka. A tady tohle tričko, který jsem dostal od jednoho ze svých kamarádů, což mu moc děkuju. Ještě díky Lukasovi Wolfovi za to, že mi pomáhal s tímhle videem. Odkaz na jeho Fiverr máte dole v popisku. Pište dolů do komentářů, co jste vy dostali za vánoční dárek a uvidíme se zase v dalším videu. Čau. I'm gonna go on a fine, let me go, it's all good,